Fanoušci G1 můžete jásat, protože v České republice se objevila figurka Starscream z Universe, což je vlastně G1 verze, velice povedená G1 verze, G1 Starscream. Když se tak podíváme na celou Universe řadu, tak obsahuje asi nejvíc figurek z G1 celkově, což je velice potěšující. Pár Beast Wars a pár takových těch Energon, myslím, a Cybertron, Repaintu, nevím, jestli je tam něco z Energonu. Myslím, Cybertron tam jsou určitě, protože jsou tam ty klíče. Takže jsem velice rád, že je hlavně zaměřený na tu G1. A tenhle ten Starscream dokonce není nový model, ale je přebarveným Classic Starscreamem. Přebarveným opravdu na G1 barvy. Má vlastně jednoduchý barevný motiv. Přesně jako měl v G1, žádné detaily, které občas dělali u těch klasik verzí. Můžeme ho tady porovnat se Sandstormem. A upozorňuji, že vyšel v České republice, takže fanoušci si okamžitě pořiďte Starscreama. Tady si můžeme ho porovnat s Acidstormem, který taky u nás vyšel. Což je vlastně opět Seeker, taky jako Starscream, akorát že Starscream byl jejich vůdce. Oba jsou barevně hodně provedený, ten Acid Storm se mi taky líbí, jak je jako maskáčovej zelený, opravdu hezky provedený. Opět taky jde u nás sehnat. Transformace je velice jednoduchá. První věc, co uděláte, je, že otočíte jeho křídla. Dáte děla pryč. A nyní tenhle ten vršek zvednete. Uvolníte. Takhle. To jsem nechtěl, takhle jsem ho chtěl zvednout. Otočíte celý kokpit. Tady ty postranní části, kterými budou ruce, tak ty vyndáte. A kokpit je tady na takovým výběžku jakýmsi. A my ho vlastně musíme vohnout a nacpat semhle. Takhle. Sem vlastně do budoucího hrudníku Starscreama. A zavřeme. Tuhle tu špičku uvolníme. Otočíme ji dozadu. Už jsem tady objevila Starscreamova hlava. Tady vytáhneme ruce. Nebo ruce, chcete-li, dlaně. Ze spoda vytáhneme nohy. Křídla po straně takhle otočíme. A tady dáme dolů chodidla. A na ruce, tady na ramena mu přiděláme děla. Samozřejmě z děl střílí střely. Klasika. A teď mu jenom upadlo. Ruce má díky tomu, že byly vyndané zevnitř, tak je má jakoby pohyblivé i takhle jako trošku dovnitř, jo, takže může opravdu hodně pozovat. Že i nahoru. Velice pohyblivá figurka, velice podobná své předloze, jak jsem říkal. Podíváme se na detail hlavy. Černě nabarvená hlava. Opravdu si je Starscream velice podobný. Jeho klasický
modré části a červený hrudník. A když se podíváme sem na hrudník, tak stejně jako Acid Storm má tady tajné odpalovače raket. A ještě ho porovnáme s Acid Stormem. Tady je Acid Storm. Teďko je má daný v ramenou střely, jinak je samozřejmě u sebe taky má, myslím, že v zelené podobě. Nebudu se s vámi přijít, je to pravda, Acid Storm je po té barevní stránce pestřejší, ale s tím se nic nedělá, protože Starscream prostě má tyhle ty barvy a jiný mít nebude, to by pak nebyl Starscream. A tím je taky pěkný a fanoušci mají v oblibě samozřejmě. Jinak žádná změna součástek ani hlavy, je to kompletně jenom přebarvená verze jinou barvou. A u toho Starscream je to něco jiného. I když máte Acid Storm a pořídíte si Starscream, protože Starscream je Starscream. Kdybyste si měli vybrat mezi Acid Stormem a Starscreamem, pojďte do Starscream, protože Starscream je Starscream. Všichni ho znáte, je to prostě oblíbená postava. Na rozdíl od Acid Storma, který se v G1 mihnul jenom v jedné scéně, několika sekundové. Nicméně pak jsou takový sběratelé, kteří si pořídí postupně všechny tyhle Seekry, aby měli prostě celou Starscreamovou armádu. Že Starscream těm Seekrům, jak jsem, myslím, že jsem už tady s tím zmiňoval, velel. Takže určitě třeba takový Thundercracker, toho se taky znáte, Skywarp. Ty jsou takový další hodně známými přebarvenými verzemi Starscreama, který se všude objevujou v Animated, taky Ramjet a Sandstorm. Takže to by byl G, jedna Starscream v univerz řadě. A moje hodnocení je, myslím, jasné, provedení transformace velice jednoduché, takže bot, robomod taky bot dostává, mod vozidla taky dostává bot, všechno je to krásně propracovaný, barevný mod je taky pěkný a můj mod a barevné provedení je taky pěkné a můj bot to taky dostane, prostě 5 z 5. Tady nemám o čem diskutovat, je to velice dobře provedená figurka po barevné stránce a po vzhledové taky. A kdybych ho měl hodnotit se Sandstormem, tak dá se Sandstormem, už tady kecám. Acid Stormem. Tak Acid Storm by taky dostal 5 z 5, protože je to taky velice pojená figurka. I když jsou to jen převarvené verze. Obě dvě jsou fakt pěkný. A kdyby vyšly oba dva, tak asi bych si taky koupil opět znova oba dva. I když jsou to jenom přebarvený. Některé figurky vás svou, ty přebarvené verze, říkáte další zbytečnost, ale u těch Seekrů prostě to je něco jiného, no. To je... Seekři jsou Seekři a všechny ty přebarvené verze měly většinou v seriálu, v komiksu nebo někde nějakou roli a jiný, vlastně byla to jiná osobnost celá. Takže víte, že se nejedná jen o přebarvenou verzi, ale o úplně jiný charakter. Řekl bych, že je to hodně vyčuraný tak Hasbra. A jak vidíte, tak to tam funguje.